Ahoj kačeři, já vás vítám u našeho nového seriálu o aplikaci GEU GO. A proč tenhle nový seriál, kde se budeme zaobídat různýma věcma, jak ji v téhle aplikaci udělat, nebo se podívat, protože mě hodně zaujala. Má spoustu nastavení, které se kačerovi můžou hodit a možná byste ji taky mohli vyzkoušet. Uvidíte, třeba vás zaujme. Aplikaci tvoří člověk, který má odloveno více jak 11 000 kyší, takže sám ji používá, takže je vyzkoušená v terénu. Aktivně doplňuje z poznámek kačerů její funkce, buď na svém fóru, nebo potom ve facebookové skupině. To potom najdete dole pod videem. Odkazy, kdo byste se chtěl podívat, nebo když si ji budete stahovat. Takový základ, protože autor je oficiálním API developerem od geocachingu, tak používá prostě data, placené data stažený přímo od nich, který poskytuje Groundspeak, takže ta aplikace jako taková není zdarma, aby tam byla platba za nějakou práci a aby se vyplatilo ji autorovi dělat. Je tam jednorázová platba cca 150 korun. Tu zaplatíte jednou. Pak je tam ještě takzvaný rozšíření, který vám otevře nějaký další funkce, třeba TB scanner nebo ukládání tras do GPXK a nějaký další rozšíření, které jsou potom za cca 25 korun na 6 měsíců. Ještě jsem chtěl říct, že spousta lidí mi říkala, že nebudou zkoušet něco nebo platit něco, co nemají vyzkoušeno. Pokud si tu aplikaci stáhnete z Google Play, tak Google umožňuje, mám pocit, že je to do 48 hodin, tu aplikaci vrátit a přičte vám peníze zpátky na účet. Takže pokud byste si ji chtěli jenom krátkodobě vyzkoušet a nebude vám vyhovovat, tak ji samozřejmě můžete v rozmezí nějakých hodin vrátit zpátky na ten Google Play a vyžádat si zpět peníze. Zároveň bych vás chtěl poprosit o shovívavost, když si ji otevřete. Spousta překladů totiž v té aplikaci byla strojových ještě donedávna a nedávali moc smysl. Já jsem se s autorem domluvil, že pracuju na překladu. On jde trošku pomaleji, ten překlad, je tam toho spoustu na překládání, takže se vám může stát, že až to otevřete, něco nebude dávat smysl. Ta aplikace prostě do češtiny není úplně doladěná. Ale myslím si, že se dá jako srozumitelně pochopit, o co v těch textech jde. Já ty texty postupně budu vylaďovat a postupně v nových verzích tam ta čeština bude nabíhat. A vás bych chtěl poprosit, pokud se někdo rozhodnete to stáhnout, nebo už ji používáte, abyste mi dali vědět, když narazíte na nějakou úplnou hovadinu. To znamená třeba, kde by zapodívat se, všichni to známe watch v angličtině, kde by třeba bylo napsáno hodinky místo podívat se, nebo jo, kde by vám to prostě nesedělo, zjistili byste, že je to opravdu nesmysl, tak mi klidně dejte vědět, není vůbec problém potom v další aktualizaci opravit tyhle ty věci, na který narazíte. Tak to je jedna věc, o kterou vás chci poprosit. A teď už jsme pojďme podívat, jak si tu aplikaci můžete stáhnout. A pojďme se podívat na to, jak vypadá v základu, když si ji potom nainstalujete. Tak, na videu vidíte normálně obchod Google Play. Vidíte, že aplikace si v tuhle tu chvíli stahuju do telefonu. My se potom podíváme na to, jak vypadá ten základ. Je to trošku delší, takže já nahoře vidíte, že má cca 23 mega, má přes 1000 stažení, není to moc, ale zase na druhou stranu dělá to jeden člověk, je to taková komunitní aplikace, protože opravdu můžete vznášet dotazy, respektive třeba i nápady na vylepšení autor, pokud to dezapracovává. Tady už vidíme, že se nám apka nainstalovala a vidíme tu úvodní obrazovku. Tak, musíte se jako prvně přihlásit na geocaching.com, klasika, a hned jak se
přihlašovací údaje přihlásíte, tak vás to ještě vyzve, abyste povolili na geocachingu, že souhlasíte, aby ta aplikace si stahovala ty data z toho geocachingu. Tak, to jsme přesně udělali. Vidíte tady, samozřejmě telefon bude chtít nějaký další povolení, ale to už je individuální. Vidíte tady vlevo potom, jaký novinky jsou ve 12. verzi. Jsou tam nějaký tipy na začátek, prvně když tu apku pustíte, vy si ty tipy potom v nastavení klidně můžete pustit znovu. A my teď se podívám podívat do šupíku, to je ta značka tady na vlevo nahoře, a tu si rozklikneme a to, co vidíte tady teď dole, to GeoGo, a teď já si přiznám, že nevím, jak se to čte anglicky, tak to je přesně to rozšíření. Ukazuje na to ta fialová šipka. A na to, když kliknete, tak to je to rozšíření za těch dalších cca 25 korun. Jsou tam nějaký, můžete dát buď ano, nebo informace, vidíte, že tady je to rozšíření, že můžete skenovat kódy předmětů, hranice okresů, ale to je jenom USA, alternativní mapy, jo, to jsem zapomněl, můžete trasy nahrávat, vidět cache v okolí, funguje to s Apple Watch, můžete ukládat a nahrávat GPXka, pracovat offline s těma datama, Street View, jasný, a můžete si to předplatit za těch 25 korun na půl roku. Jo, tady vidíte, potom když to přes tu ikonu v tom menu zaplatíte, tak ještě tady teďko vidíte, jak to vypadá, když je to otevřené úplně v tom šuplíku. Tak, to bylo pro začátek všechno. Já jsem zjistil, že už jsme určitě přes 5 minut, jsme na 6,5 minutě, to si myslím jako základní informace úplně bohatě stačí a v příštím díle si potom ukážeme nějaký to prostředí té aplikace, ukážeme si, jak se s ní pracuje přímo na mobilu. Já moc děkuju, že jste se koukali na tohleto video. Pokud vás aplikace zaujala, klidně pište dolů pod video, zodpovím všechno, co budu vědět, nebo navštivte náš kanál a nebo náš blog na www.zašipkou.xyz a nebo ještě naše facebookovou stránku, všechny odkazy dole pod videem a tam se klidně taky ptejte. Moc děkuju za sledování a levu zdar, Tomíček, ahoj.